český nadějný závodník jezdící v Norton Talent Cupu. Záleží, jestli jsem v cíli jako nahoře nebo dole. <laughs> je to dobrý, na 15 let už máš diplomatické odpovědi. <laughs> Koho máš za motocyklového vzoru? Vzor, vzora, vzor. Jaký je tvůj motocyklový vzor? <laughs> to, to, dáme. V České republice. V České republice. Cizina to je takový jako větší dobrodružství, že se dá jako víc toho podniknout. Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým dnešním hostem je český nadějný závodník jezdící v Norton Talent Cupu, Filip Novotný. Ahoj, Fildo. Ahoj, děkuji za pozvání. Ráda se stalo a my si teďka zpříjemníme tu hodinu a půl, doufám, nebo hodinku a našeho rozhovoru. A začneme pěkně z ostra teď úplně vidím na tobě, jak jsi zamrzl, neboj se ničeho, ale moje první otázka, protože přece jenom začal jsi v velice nízkém věku mm -hmm. a v takovou tou vášní přičichnutí k motosportu. Pamatuješ si na ten první moment, kdy, uh, kdy, to byla ta vášeň a taťka zmiňoval, že už si od mamky nebyl na ní závislý, ale šel si zatím taťkova, šel za obejmout. No tak e, ono se to všechno hned projevilo na těch závodech, když mě taťka bral jakoby na ty superbajky a tam mě to prostě chytlo a e, od té doby jsem si i na kole hrál, že jezdím na motorce a měl jsem doma hračky Aha. a hrál jsem si s nimi jako s motorkama a pak jsme v pěti letech mě bylo, tak e, taťku v kolega z práce koupil čínskou motorku, toho minibajka a šli jsme to zkoušet na parkovišti, na sídlišti vedle na, na Jakože chceš říct, že poňoukač v tom byl tvůj respektive v kamarád a který ti vlastně hnedka dal toho malinkýho minibajka, když to tak řeknu v té době. Je to tak, no asi. Tak to je ústý. Taťka se tomu bránil a nebo naopak to kvitoval, že si dostal nějaký takovýhle stroj hnedka na začátek. Já si myslím, že taťka byl taky rád. <laughs> taťka taky vždycky bavili motorky a já si myslím, že jsem, jsme oba dva spokojení tam, kde jsme teďka, že mm -hmm. neděláme jiný sport, ale že zrovna ty motorky. Že? To zní jako, kdyby jsi byl v kočárku a první vůně, která byla, tak byla právě ta motocyklová z toho třeba dvou taktu. Byl nějaký, nebo je vysněná motorka, na kterou by si s jednou chtěl sednout a jednou si ji chtěl řídit? Tak určitě jako motorka z mistrství světa. Určitě mm -hmm. bych chtěl jezdit na motorce z mistrství světa. To znamená, že nějaký ten sen, který je před tebou, by mohla být i litrová motorka, třeba překoňovaná, zvládat vlastně ty koně, které jsou pod kapotou. Určitě ano, určitě to je ten sen a je to ten cíl, který bych chtěl jako dokázat a doufám, že se to vyplní. Dobře, tak začneme z lehka, to znamená vlastně tvý závodnický kariéře, protože dostat se do Norton Talenka po výběrové soutěže, která má teoreticky takovou tu předzvěst otevření brány na Red Bull Rocky Cup, otevření brán na superbajky, teoreticky MotoGP, Moto2, Moto3. Jaký je to pocit, protože ty už pojedeš teďka druhou sezónu Norton Talent Cupu. A jaký je to pro tebe pocit vlastně se dostat do takového prestižní soutěže, protože to už je něco, kdy si otočím se dozadu a řeknu si, ty už jsem zvládl tohle, tohle, minibajky, úspěchy, kterým se dostanem a teď seš najednou v Norton Talent Cupu. Je to, je to nezvyk jezdit na velkých tratích a celkově je to i nadšení z toho, že můžu být součástí tak velkého šampionátu, i který pořádá jakoby Dorna. Je to už zprofesionalizovaný hodně a je to prostě zážitek jezdit po boku tam, jezdit MotoGP, být s nima v tom pedoku a je to prostě super zážitek i trati poznám nový, na kterých jsem nikdy nebyl. E, motorka je úplně super a Mám z toho hrozně moc zážitků. Jakého závodníka, kdy jsi dostal právě do pedokum a jakého jsi potkal a řekl jsi: Tak tady jsem vůbec netušil, že někdy budu stát, wow, já jsem vedle někoho. Kdo to byl třeba? Tak třeba jsme e, s kamarádem z toho Northern Talent Club, jsme si procházeli trať a kolem nás jezdil Mark Marquez na kole, Johan Zarko a normálně jsme se tam jako prohodili i někdy pár slov a bylo to prostě jako super zážitek s, s něma být jako na stejné trati, si ji procházet ve stejný čas, je to jako šok velký a je to, je to prostě super jako pocit. No. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Jak tobe, Fildo, vlastně přistupují takhle velký závodníci, který vlastně spousta z nás a diváků, kteří třeba už nezažili MotoGP v Brně a nebo Superbike nebo jakýkoliv jiný velký závody. Jak je to vlastně pocit, mm, nebo jak tě berou jako mladýho přesně tyhle ty velký ikony závodnický? Tak já si myslím, že oni ještě jako úplně neví, jako kdo jsem, jako mm -hmm. uhodní jestců, protože uh, chodíme tam jako s Mikyrem Norton Talent Cup a takhle, mm -hmm. ale myslím si, že třeba jednou v Asenu jsme potkali Aja. a ten právě říkal, že se kouká na naše závody i a jako to je taky dobrý pocit, když mm -hmm. jako se někdo takovýhle kouká na naše závody, ale myslím si, že jinak jest jako se neví úplně, kdo jsme ještě, ale myslím si, že taky ten přístup je trošku jináčí než, k norma- než k normálním divákům, že mm -hmm. je tam už trošku, že tak řeknu, víc respektu, jakože, nebo... Je možný taky, že na ty závody koukají cíleně, protože přece jenom v té pozici mohly být taky v minulosti a vznikly vlastně z nějakých takových podobných závodů. Nevnímáš to tam? Přece jenom si myslím, že je dobrý se koukat i zpátky na ty závody, protože věřím, že jezdci, většina z nich přichází z těch talent cupu a určitě jsou to i zajímavé závody, hlavně, že to je super závodění. Já na tebe prozradím divákům, že v současné době ti je 15 let, mm -hmm. aby měli nějakým způsobem představu a za tebou už jsou nějaké úspěchy, nejenom na české scéně, ale vlastně i na ADAKu. Zkusíš mi schrnout, respektive říct, co je za tebe ten největší, nebo ty jednotlivý úspěchy, které za sebou máš jako závodník? Pro mě jako nejlepší výsledek, ze který se nejvíc píšne, tak je asi... Uh, právě druhý místo v Adaku, kde ta konkurence už byla velká a byl jsem rád, že jsem se dokázal držet a bojovat takový o, o ten titul. Pak určitě uh, dvakrát mistr České republiky a pak jsem... Což bylo v Minibajcích? V Minibajcích a Mini GP Open. Uh -huh. A ještě jsme... Já jsem vlastně adakil tři roky a Poslední rok jsem byl druhý, první rok, co jsem nastoupil, tak jsem byl třetí, a druhý rok byl pro mě takový trošku nejhorší, že jsem jelo jenom pěs, pět jezdců a uh -huh. dojel jsem čtvrtý. Byla to taková divná sezóna. Uh -huh. Vnímal si se to i tak, že někdy to bývá prostě nahoře a někdy doležené, vždycky se musí dařit? Já si myslím, že pokaždý se teda ovlivní, tak se daří, jak ne, uh -huh. ale nikdy samozřejmě štěstí přeje, nikdy ne, ale ale ta sezóna třeba v tom adeku právě, tak to byla taková uh, taková divná sezóna, že jelo mm -hmm. hodně málo jezdců. Nebyla to takový, konkurence respektive. Byla konkurence velká, ano. mezi pěti jezdci byla velká konkurence, třeba Kuba Gurecký tam s námi ještě jel, ale byl, byla to taková... Divná sezóna prostě. Ne. No tak tím pádem můžou být další, na kterých můžeš vzpomínat daleko lépe jo, a, a odpíchnout se od nich. Jo, jo. Samozřejmě na každou sezónu je potřeba mít kvalitní přípravu. Ty se určitě připravuješ nejenom fyzicky, ale i hlavou a psychicky, protože přece jenom v jeden okamžik je to velmi vypjatá situace. Stanout na startu závodu a pak najednou vystartovat, to je už ten... Moment, který je nejenom emotivní, ale velký nátlak na toho jezdce, ale zvládnout i celou trať, protože jezdíte několik kol. Jak to zvládáš ty, jak se připravuješ? Já se připravuju jako suchu, připravuji fyzicky a celkově psychicky. Já jsem se nikdy nějak psychicky úplně nepřipravoval, já jsem to vždycky spíš bral jako, takže se ten závod užít mm -hmm. a že jako ze mě vždycky opadl ten stres, když jsem sedl na tu motorku a prostě jsem mohl víc startovat a je ten závod, tak to prostě všechno odpadne, spadne to ze mě ten stres a soustředím se už jenom jakoby na tu stopu a na to, jak, jaký mám postavení v závodě a jak prostě pojedu celý ten závod, ale jinak já se to prostě snažím užívat a podat co nejlepší výkon. Mm -hmm. Funguje to tak, že zaklapneš plexy a najednou to je tvůj svět? Jo, jo. Je Co to... se ti honí v hlavě, když právě zaklapneš no plexy, protože spousta závodníků, někteří mají černo před očima <laughs> a chtějí by tam být prostě absolutně první. Je něco, na čím přemýšlíš, že ty zaklapneš plexisklo? Já se snažím hlavně pak už přemýšlet jenom nad tím závodem, jak mm -hmm. si třeba projedu v hlavě trať a. Nesnažím se uh, přemýšlet nad něčím jiným, co by mě odtahovalo pozornost od toho závodu, že třeba nepřemýšlím, co si dám na jídlo po závodě a takhle. <laughs> Jakože čím se odmění, že to bude, já nevím, kinder vajíčko, no, Kindrbojová, to takový tak Ne, to to. pak přijde hele za no. starší. <laughs> Ale hlavně na ten závod se soustředit, abych jako byl soustředěný na ten závod a věděl, co udělat v dané situaci. Je něco, co by se dokázal poradit mladým začínajícím závodníkům jezdcům a co by třeba jim mohlo pomoct, protože přece jenom dostat se do takhle prestižních závodů a soutěže je velká, velký kus cesty, který je za tebou a něčím jsi musel projít. Co ti třeba pomáhá, co bys jim chtěl doporučit? Tak určitě jako nepochybovat o sobě, věřit si a věřit v to, co dělám a Připravovat se dobře trénovat a dělat co nejvíc pro to, abych dokázal uh, ten svůj sen splnit, abych prostě tu práci svojí, když to tak blbě řeknu, mm -hmm. uh, aby se to splnilo prostě. Dělat co nejvíc pro to, abych byl nejlepší verze jako sebe. Toho závodníka. No tím pádem se dostáváme k té přípravě, protože přece jenom ta fyzická příprava tak, abys to nepocenil a byl si fyzicky připraven na motorku, je nedílnou součástí toho závodníka. Jak si připravuješ? Máš nějakého trenéra? Uh, momentálně trénuju s Tačkou a s Ondrou Ješkem. Mm -hmm. Kdo a... ti dává víc zabrat? Ano, záleží, jo, ale teď... každý Rozmýšlíš, <laughs> tohle je strategická každý, otázka. <laughs> každý trénink je jako úplně e, na něčím jiným postavený. Třeba s taťkou jedu u nás doma ve sklepe trénujeme e, silový trénink, boxu s tačkou a takhle, mm. a zase u Onryška e, posilu ten střed toho těla ty hlubší svaly, které jsou zase trénink větší, jako když to tak řeknu mm. na tu motorku a staťku trénu, tu výdrž a mm -hmm. výbušnost a takhle, ale všechno to má, všechno je jako zapadá do sebe, že všechno dává smysl a uh, oba dva tréninky mě jako nesmírně baví, že mě baví i ta příprava na tu motorku. – To bylo diplomatické. <laughs> a co tě tím pádem nebaví? Je tam něco? – Co mě nebaví? – Takový to... Ty si řekne, že ne, už zase. A je to nejvíc jako oblíbený u těch trenérů, většinou. A jedno si to je taťka nebo Ondra, Ježek. Jo, to já jako. Čím tě může Ondra naštvat, když. <laughs> <laughs> Pojďme mu dát trošku návod. <laughs> Ty jo, to já je tam takhle něco? nemám. To já většinou, mě se spíš nikdy ani nechce na ten trénink vyloženě. Nechce nebo. N nechce, ale stejně jako nikdy nakonec, je že jako je to takový. že se mě nechce, ale pak stejně jdu, jako že to je takový že někdy bych si dal ten den volna nebo mm -hmm. takhle, že bych si... To prostě... máme každý, no, ale... to je dobrý. Jo, ale jako někdy prostě je dobrý se hecnout a jít i tak, i když se mě nechce, protože za mě, když trénink, když se mě nechce a stejně i tam jdu na ten trénink, tak to mě dá nejvíc, myslím, mm -hmm. že jako i mentálně se na to takhle připravím, že prostě musím dělat věci, i které si mě možná nelíbí na to, aby se zlepšil. Je někdy moment, kdy se ti nechce závodit? když se ti to stalo? Ty jo. To asi ne. To září oči, takže předpokládám, že ne. To asi ne. Já jako závodním ženě, to prostě, to bych nebyl já, kdyby mm -hmm. jsem nejezdil na motorce, já si myslím teda upřímně, protože se tomu věnu od malička a jako pohltilo mě to hrozně moc a jako je to moje vášení prostě, takže... Jedno slovo, co by vystihlo právě tvoje závodění. Ty jo. Tak to nevím. Nebo pocit, nebo si to slovce, to je jedno, na co si prostě vzpomeneš. Co je pro tebe závodění? Co je pro mě z... Vášeň. Super. Vášeň. <laughs> jak často trénuješ? Protože spousta krát si člověk řekne, no jo, on prostě si jednou, dvakrát za týden dojde do posilky hmm. a tím má splněno. A jak vypadá realita? Já se snažím to... trénovat uh, každý den. Mm -hmm. Mám jeden, dva dny volna, ale snažím se každý ráno vstávat na švihadlo před školou a pak po škole právě jdu buď s cvičit nebo k Ondrovi, jako do tělocvičny k Ondrovi, ještě s Danem Turečkem uh -huh. a nebo s Janem naším kocorkem, tam trénujeme. A takže každý den se snažím jako něco udělat uh -huh. aspoň. To je dobrý návod pro naše diváky, že když se jim nechce, tak by se mohli zvednout od toho ga, z toho gauče <laughs> nebo té televize a jít <laughs> něco dělat, protože ten pocit vykoupení za to, že se jim něco nechce a najednou se to podaří, a jsou tam ten nával těch endorfinů a víme, proč to děláme, tak je nenahraditelný, jo, člověk, bych asi tak řekla. Člověk, i když, uh, když se mu nechce, tak najednou zjistí, že uh, se mu nakonec i jako by chtělo, mm -hmm. že to ho pohltí ten trénink a že to prostě člověka baví, no. Ty jsi zmiňoval, že máš nějaký partiáky minimálně v tréninkové skupině. Hmm. Jak je to pro tebe nebýt takhle solo, ale být ve skupině? Hecujete se navzájem nebo máte nějaký taktiky? Určitě je super být jako součástí toho klubu, Motorcycle Sports Clubu, kde vlastně jsme já Uh, Dan Tureček a Jonáš a my jsme taková, bych řekl, jako dobrá parta, že prostě se hecujeme navzájem, že nikdo je lepší v je jedné věci a jako bereme si ze sebe, bych tak řekl, jako příklad, jako v, v nějakých věcech. Hecujete se vzájemně? Jo, jo, hecujeme se Je to vzájemně, taková jo. ta zdravá fair play hecovanost? Jo, přesně. A v čem jsi lepší ty než Dan třeba? <laughs> <laughs> to nevím, jako to Takhle je těžko říct. Jako, našli by si věci, ve kterých jsem lepší já a našli by si věci, který, ve kterých je lepší on. A... Je to dobrý, na 15 let už máš diplomatické odpovědi. <laughs> to mě baví, teda musím říct. Jako, já jsem i rád, že jsem se staršíma klukama, že třeba na Danově 18, že už taky něco hmm. trošku víc ví i třeba si nedá uh, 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 třeba, jak bych to řekl, Ráduji třeba na nějaký trénink, mm -hmm. že ať si třeba místo běhání dám švihadlo a takhle, že mě poradí i v nějakých věcech je. a toho si taky vážím, že tam mám jako starší kluky. Už Ty je. jsi zmínil ranní švihadlo, to znamená v pojmu toho času třeba, nebo jak vypadá ten trénink ranní? Já třeba stanu 15 minut před školou. a Než bys nebo, měl odcházet ne, ne, jako z baráku, no, no, ne, to ne. <laughs> tak si taky jednou. <laughs> Předtím, než normálně stávám třeba do školy, tak si nevím, šest si stanu a uh, jdu si na 15 minut v kuse bez přestávky zašvihat na jako fyzičku a mm -hmm. na, vytrvalost. na vytrvalost a pak jdu normálně do školy a po škole jdu zase trénovat kondrovi nebo k stačku. No. Dostáváme se hlavně k tomu, že ty si začínal vlastně ve dvou letech, přičuchnul si k motorkám a postupem času, já nevím, 2013, 2016, najednou si měl ty motorky, které třeba vážily 72 kg, což bylo poměrně dost rozdílný oproti tomu, kolik si vážil ty. Jak jsi vnímal tu hmotnost, případně tu velkou masu a toho motocyklu v poměru své vlastní váhy. Bylo to jako složitý pro tebe? Tak třeba teďka, jak jedu ten Northern Talent Cup, tak uh, ta motorka váží okolo, nevím, 90 kg, si myslím. Uh -huh. A já mám 58 kilo nebo něco uh -huh. takového. Ta váha se ztratí v té rychlosti, že to je jako v pohodě, že se to dá řídit, ale ten litr, kdybych teďka sedl třeba na litra, tak si myslím, že by si musel zvykat ze začátku, ale třeba když si kouknu na začátky té kariéry, tak ten minibike a takhle, tak to je lehký. Lehká malý, malý, kola. malý, kola. a i ta Honda NSF 100. To jsou lehké motorky a s tím jsem já nikdy jako nepocitoval, že bych měl jako problém s váhou té motorky. A akorát samozřejmě je tam rozdíl potom v těch kolech, v palcích, 12 nebo 17 palcových, teď na jednou změna. Jak dokážeš vnímat tu motorku, která je pod tebou a ty rozdíly na ní? Protože teďka sedláš jako motorku. Tyka sedlám KTM -ku 250, -ku, která má motocrossový rám vlastně mm -hmm. a to je jediná motorka, nebo uh, Norton Talent Cup je vlastně jediný šampionát, na kterým se jezdí, uh, tahle se, na talent motorce se jezdí jenom Norton Talent Cup, mm -hmm. jiný šampionát, neznám, kdyby se to jako jezdilo. A je to velký rozdíl oproti těm malým tratím. Uh, ty rychlosti jsou větší, ale zase ta rychlost větší se ztratí na těch velkých okruzích. Mm -hmm. Je to úplně jiný než ty malé okruhy, ale je to mnohem větší zážitek a mnohem víc si to užívá na těch velkých tratích. Je tam taková větší svoboda, když to tak řeknu. Mm -hmm. Když vlastně přijedete na nějaký závody, a to je jedno teďka ten Norton Kalent, pojďme vzít třeba závodní dráho volmán. Ta si myslím, že je jako takový ten pocit, že jednou člověk chce jet. Jak to vlastně vypadá z pozice tebe jako závodníka? Přijedu a co dělám? Ať si to tak... diváci jako trošku představí, protože my to vidíme v televizi, ale mnohdy e... to nevidíme v, tou, v té realitě. My třeba uh, odjíždíme uh, z bytu ve středu, ve středu večer a ta ty cesty jsou třeba do té Francie, je to právě dlouhý. A přijdeme tam ve čtvrtek, nějak odpoledne nebo něco takového. A na programu prostě máme už jenom vykládání motorky. A v pátek už vlastně hnedka, tak máme briefingy, track walk a takto. A už i jezdíme v sobotu. A v pátek už jezdíme i první tréninky. Mm -hmm. Takže taková seznamálačka s dráhou v tu chvíli. Jo, jo, v pátek ve, první. Ve, ve čtvrtek si myslím, jo, ve čtvrtek máme trackwalky a briefingy, jakože nám představují tráť, brzný body. A... To znamená, že v reálu ten člověk, který nám to nesleduje, ten podcast nebo respektive nesleduje závody, walk znamená, že celá skupina jdete po říkáte si, tak tady je brzdný uh, bod, tady je normálně ideální stopa, tady je apex zatáčky, tady budu výžet pod plným a tady budu na brzdy, mm -hmm. jo? Máme jakoby uh, rider coachy i v tom Norton Talent Cupu. Jeden nebo? Na... Jeden, jeden rider coach, mm -hmm. který na, vás všichni? Na, na, na nás všechny? Na no. nás všechny, Kolik vás je celkově? Ta, ne. Jenom odhadem rok. Třeba. Nás je 26, si mm -hmm. myslím. Takže taková klasická třída na základní škole. Jo. jo <laughs> ok. Jo. <laughs> <laughs> Že máš druhou základku, ale na jo, dráze. <laughs> <jo>. <laughs> Dobře. <laughs> a e, prostě si s redir koučem a se všema č, e, jako závodníkama si projdeme celou trať a z minulých jako roků má data, kde, kde jsou ty brzdní body, jak mm -hmm. najíždět a kdy, kdy přidávat jako třeba plyn. Mm -hmm. A tak a to teda hodně pomáhá, protože v Northern Talent Cupu jsou i málo rozjížděk. Máme dva tréninky a pak už hnedka kvalifikaci. Mm -hmm. A vlastně v sobotu, když jdeme v rámci MotoGP, tak Máme jenom jednu rozdílčku a to je hnedka závod. A v neděli taky, že nemáme mm -hmm. ani žádný up nic. A... Takže vlastně se sebe musíte vždycky vymáčknout to nejlepší, co jo. můžete. Je to, to je kráso. A ta procházka té trati mm -hmm. jako pomáhá v tom, že se rychle zorientuju v tom prvním tréninku, že hnedka vím, kde jsou ty brzdní body a pak je můžu pomalu zlepšovat do té kvalifikace a mm -hmm. do toho závodu. Funguje ti v hlavě, že si říkáš, a tak teď jsem to posral, respektive teďka ten brzný bod musím nějakým způsobem zlepšit v dalším kole? Říkáš si to v hlavě, nebo jedeš pocitově? Já se snažím jako na automatismu, že vždycky mě vyhodí nějaká myšlenka, co musím udělat, a hnedka to udělám automaticky, že už to tam mám v té hlavě automaticky, že mě to nabíhá. Mm -hmm. A vždycky, když udělám nějakou chybu, tak se k ní nesnažím vracet, protože už zase dávám pozornost něčemu jinému než jakoby jízdě mm -hmm. a e, snažím se na to hnedka zapomenout a soustředit se furt na ten nedosávený výkon, i když jsem udělal chybu, tak se snažím to zlepšit v dalším kole, samozřejmě se to snažím zlepšit, ale pak se vždycky soustředím, když udělám chybu, tak se vždycky soustředím pak hned jízdu, jak to můžu dohnat třeba tu ztrátu, kterou jsem měl, mm -hmm. kterou jsem si udělal tou chybu. Jak vypadá forma fair play a rivality v takhle velkém závodě a ještě vlastně v takovémhle věku, když to řeknu. Tak fair play. Já si myslím, že mezi těmi má tam vždycky musí být ten respekt, jakože se mm -hmm. respektuje navzájem, a že by tam neměla být nějaká nenávist vůči sobě, mm -hmm. že by jsme si tam něco, jak kdyby jsme boxovali spolu, nebo něco takového na té dráze. Vyřídíme si to no, na no, dráze. No, no, no. <laughs> tak to, tak bych, to jako, tak bych to bral jako, ať lepší vyhraje, mm -hmm. že, ale ať to není jako na krev, že bychom se tam měli uh, dolámat, mm -hmm. že bychom do sebe měli narážet nebo něco takového. Normálně, jako s respektem bych jezdil. tvrdý, ale fair play závodní. Tak. No protože vy jste v milisekundách těsně tak. u sebe vlastně se stejnou motorkou každý ve slipstreamu extrémním dostat se do něho a jakou tam vlastně vytváříš taktiku na to, aby se dostala na přední příčky. Protože to je jako v takovéhle konkurenci poměrně dost těžký a ty ty přední příčky víceméně se snažíš dosahovat. Snažím se, ten na rok uh, byl pro mě hlavně jakoby rok učení, že jsem se ještě do první skupinky moc nedostal, že jsem, byl jsem v, ve, skupině ve skupince, ale spíš jakoby uh, v prostředku pole, že jsem mm -hmm. vždycky byl na bodech většinou, Sprej. jsem se snažil konzistentně dojíždět, párkrát mě to nevyšlo, ale vždycky jsem se snažil bojovat jakoby do té, uh, do toho, do té desítky, od desítky mm -hmm. do 15. místa, tam jsem většinou jako byl tenhle ten rok a je to ta pozice na té trati, na v této malé, jako na té menší motorce, mm -hmm. Tak je hodně důležitá hlavně v těch jako uh, posledních kolech, kdy vlastně tam to všechno začne ten závod, jak kdyby že. Díky, že pos... to necháte nakonec až. No, to ne, ale jakože v posledních pěti kolech je nejdůležitější se spát hlavně do toho předu, yes. že třeba uh, ve středu závodu by mohlo být, uh, že si budu studovat, jestli před sebou, kde mm -hmm. má slabinu a kde ho můžu předet, a v posledních pěti kolech ho prostě. Vědět, kde je ta jeho slabina a poslat mu to tam v poslední nebo v posledních dvou kolech. Mm -hmm. Takže se reálně můžeš dostat z 20. na 4. Pokud je tak velká skupinka, tak si myslím, <laughs> že je to možný. Uh, hodně se to roztrhává, hodně je jako ti je takové těžké potom tu ztrátu dohnat. Je to vůbec reálné dohnat nějakou ztrátu na první skupinku? Je. Stráta na první skupinku je hodně nepříjemná situace, protože bez slipstreamu se hodně těžko, i třeba v kvalifikaci, když nemá slipstream, tak je mm -hmm. hodně těžký jako zajet dobrý čas. Jak třeba, když, když má někdo pole position, tak mm -hmm. uh, většinou to bývá i tak, že mělo třeba slipstream na všechny, na všechny rovinky, mm -hmm. což je pak hodně ideální. Což vlastně člověk může, kdo nesleduje úplně tolik motorky, tak si to může představit jako v Tour de France tam jsou taky slipstreamy, více méně. Nebo takový no, to jako celý pole. Jo, no. A když mám ztrátu na první skupinku, tak se to hodně těžce mm. uh, jako dotahuje. Ale když skupinka se hodně předjíždí a stavaj, dělají tam chyby, tak je mu, pardon, je možný, je možný dohnat určitě. Mm -hmm. Dobrá. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň následovat. Jdeme pomaličku k otázkám, ale vrátíme se určitě k závoděním. Viděl jsi nějaký díl našeho podcastu? Viděl. Jaký? Viděl jsem Honzu Ulmana. Aha, super, to je super moto. Viděl jsem Olivera. Mm -hmm. Viděl jsem Ondru. Mistrství ta superbajku a Ondra, no tak to je jasný, to si jsi musel trošku načíst, že jo, jaký trenér tě no, trénuje. No, no. A Filipa jsem viděl ještě. Filipa Salače. A ještě si myslím, že právě Martina. Martina? Jo, to. Jo, Martin Michek. Jo. No tak to máš dobrou zásobu a možná i do skvělý doporučení pro diváky, kdo neviděl naše díly, tak si může vybrat jedno z právě z nich. Takže tím pádem víš, co tě čeká. Víš to? Trošku. Jako. <laughs> <laughs> mám pro tebe připravený otázky. Budeš si muset ze dvou slov vždycky vybrat. A co je tvému srdci? Předpokládám bližší. bližší. Jdeme na to. Jdeme zlehka. TikTok mm. anebo nebo Instagram? Instagram. Videohry nebo reálný život? Reální život. Mm -hmm. závod v, te v, televizi nebo závod na živo? Na živo. Čechy nebo cizina? Cizina, asi. Ne, nebo, nebo záleží jak v čem. Tak po Čechy... v čem? Cizina to je takový jako větší dobrodružství, že se dá jako mm -hmm. víc toho podniknout třeba někdy. Ale zase Čechy to je prostě klasika, no. Jako klasika, do, <laughs> jsem doma, je to klasický. prostě domov, no. Doma je nejlíp. Považuješ to opravdu, Čechy. že jako Čechy jsou za tebe za doma? Jo. Super. Prostě Česká republika. Ne? Trénink nebo závod? Závod. Co ti dává závod oproti tréninku? Větší adrenalin. Je Takže to, to je návykový vlastně. Je to takový návykový a je to prostě v tom tréninku, do toho závodu jsem prostě můžu do toho dát úplně maximum i do tréninku, ale ten závod nějak kdyby pohltí tak a je to mnohem věc, větší adrenalin než ten trénink. A i ty, skup, i ty jako předjíždění ve skupince v tom závodu je to prostě mnohem větší zážitek než mm -hmm. ten trénink. Mm -hmm. Je to tak, že v tréninku jsi i opatrnější? Nikdy ano. Uvědomuji si, že by se ti teoreticky mohlo něco na dráze stát? Uvědomuji, ale nesnažím se jako nad tím přemýšlet. Mm -hmm. To děláš dobře. Víš to riziko, vím to. Riziko, to akceptuju to, ale nesnažím se nad tím přemýšlet, mm -hmm. nesnažím se nad tím jako moc uh, jako se za, nad tím zastavovat, protože pak se začnou jako v hlavě dělat takový ty bloky, jo, že jo. už pak zbytečně moc opatrně a takhle. A, a teoreticky by se to člověk mohlo přivolat, že no, tak to taky nechceš. Trénink v partě nebo trénink sám? Trénink v partě. Je tam větší sranda asi jo, co je, Větší tohle. sranda. Záleží taky, jak který trénink. Třeba když boxu, tak si to radši dám sám. <laughs> s, s tačkou. tačkou. <laughs> Kde je lepší v boxu? tačkou určitě. <laughs> <laughs> Jaký máš cíl s tačkou? Jako překonat ho? S tačku, no tak jako tačka je můj takový jako vzor, jakože tak taky mě tak jako motivuje Já si myslím, že motivuju i v něčem jeho. Mm -hmm. A že to máme, že jsme taky takový partiáci, jakože vlastně já sám trénuji jenom to švihadlo, dá se říct. Mm -hmm. Jinak jako vždycky tam mám buď trenéra, anebo, nebo, tačku, nebo tačku, nebo jako kamaráda. No. Mm -hmm. Popichujete se s tačkou? Nikdy jo. Skáčeš švihadlo taky? Tačka ne. Tačka ne, ne, jenom boxuje? Boxu já snaží se taky cvičit. <laughs> snaží se taky cvičit. No tak má tím pádem dobrou motivaci, bych řekla. No. <laughs> pak se budete ještě handrakovat, kdo bude silnější, předpokládám. <laughs> Hele, jezdit s chráničem nebo bez chráničů? S chráničem, určitě. za zastánce chráničů i na tréninku motokrosu? Jo. Jo? A silnice nebo terén? Silnice. Trénuješ i v terénu. Jo, jo, ter terén je super. Terén, terén mě moc baví, ale silnice to je jako doma prostě. No. Uh -huh, uh -huh. A jsi nebo máš jako představu, až budeš mít řidičák, že budeš jezdit i v provozu na motorce? Nechci asi úplně moc. Zatím jako... ne? A tak se potkáme se za pár ne? let a řekneme si to, jo, to máme za tři roky, za chvilku, ti bude 16 no, no dobře. Tak za tři roky uvidíme. se potkáme. Ne, samozřejmě i dřív, ale. Já si myslím, že. Na té silnici by to pro mě bylo i trošku nebezpečnější než na té, nebo určitě je to hmm. víc nebezpečný, než na okruhu, protože jak jsem zvykl, jakoby na závodní tempo, tak hmm. v tom provozu je to takový. Myslíš, mě... že byste tam do toho promítal do toho provozu závodní tempo? Myslím si, že by se možná někdy slažil, <laughs> že ale chtěl za závodní, ale není to ideální, si myslím. Kde by ses chtěl ocitnout v továrním týmu nebo v rodinném týmu? Asi v továrním týmu. Máš nějakou značku, do kterého továrního týmu by se chtěl dostat? Tak. Samozřejmě tím ti nechci říct, zavři si dveře někde jinde, jo? můžeš jich říct víc, abych ti jako nezavřela dveře. Já měl vždycky rád Marka Marqueza, takže možná Honda. Fakt? Honda nebo ta Ducati možná, no. Mm -hmm. A nebo mám rád hodně i KTM, jako teďka, no. Ještě mám rád apríly, tak no, je vidět, že jsi nechtěl zavřít ty dveře, dobře ty. Hele, Adak anebo Norton Talent Cup? Ještě jednou, prosím. Adak, Adak anebo Norton Talent Cup? Norton Talent Cup. Norton Talent Cup. Tak jo, Red Bull Rocky Cup anebo Norton Talent Cup? Red Bull Rocky <laughs> A teď už se dostáváme, jestli Mark Marquez nebo Valentino Rossi já, se musím, já musím říct Mark Marquez. <laughs> Dobře. A byla ta éra Rosyho, že k němu zlížel jako k jezdci? Rosy... Nebo čím vlastně u tebe vévodní Mark Marquez? Já s Markem Marquesem jako mám takovej... Vždycky, když jsem Uh, ho potkal v Pedoku, i když jsem byl jako divák uh, jako menší v Brně, tak jsem vždycky na něho měl jako dobré vzpomínky, že vždycky se ke mně choval jako hrozně pěkně a mm -hmm. vždycky dal mě i jeho loketní chránič a takhle jakože na něho mám dobrý vzpomínky a jako, že uplatky ti dával, tak na ně dobře vzpomínáš nebo co? <laughs> ne, jako celkově uh, takový sympatický přístup, jak mm -hmm. mě měl. Rozumím. Mistrství se to superbajku. Topraka nebo Rea? Jonathan Rea. Asi Rea. Fakt? Asi rea. Tak to se dostáváme ale ke Kawasaki. No. <laughs> se trošku vymykáš. <laughs> Dobře, MotoGP nebo mistrovství světa superbajku? MotoGP. Chtěl by se tam někdy dostat? Nebo jaký je vlastně tvůj cíl? V Můj ]hle? cíl určitě jako se snažit být jako nejlepší jako úplně na světě. Nebo chci být určitě nejlepší jako úplně mm -hmm. na světě chci se určitě dostat do mistrovství světa. Já se snažím mít velké cíle, protože vím, že všechno je možné a mm, určitě. vždycky je šance jako se někam dostat, vždycky se ukáže příležitost. Teďka hlavně se snažím do toho Red Bull Rookies kapu se dostat, to je hlavně teďka můj jako cíl na teď. Jako by. Mm. A z toho Red Bull se postupně dostávat výš a výš do toho mistrovství světa. Nebo které z kapu se do trojek a pak mm -hmm. výš a víš a nějaký ty tituly jako zhrávám, no. no. tak to je jasný a je dobrý si dávat vysoké cíle, protože přece jenom někam potřebujeme směřovat a když si budeme dávat malý cíle, tak si je budeme plnit si, ale nebudeme z toho mít takhle krásný pocit, kdybychom se teoreticky mohli právě dostat tím těm vysokým. Start nebo cíl? Start je takový víc adrenalinový a cíl je právě, že to všechno tak opadne, že konec závodu a záleží, jestli jsem v cíli jako nahoře nebo dole, <laughs> <laughs> ale asi jako pokud jsem jako vepředu, tak asi ten cíl. No. Mm -hmm. Už se ti určitě stalo minimálně v těch minibajcích, že si byla nastupních vítězů. Jak je to pro tebe pocit ve chvíli, kdy tam staneš a řekneš si, tak teď jsem něco dokázal? je to nepopsatelný jako pocit úplně. Je to, spadne ze mě úplně veškerá tíha jako z toho závodu a je to takový, jako že jo, konečně se to vyplatilo, jako ta, mm -hmm. ta práce nějaká a konečně uh, se i zpětně, když se na to kouknu, tak je to prostě neuvěřitelný, že Můžu zajít třeba to první místo, že právě jsem porazil úplně všechny, že si řeknu, uh -huh. jako, jo, jsem tady nejlepší teďka na téhle se tratí. Uh -huh. A zároveň, jak je pro tebe pocit, a jak se s tím vyrovnáváš, když nedosáhneš takového úspěchu. Protože i to je důležité si říct, že musí v tom být balanc A bez o, spodních příček nemůžou být i vysoké přece. To třeba v tomhle tom roku, ten Norton Talent Cup, tam se mě párkrát právě jako nesplnilo, dal jsem si se třeba i cíl, že chci být do top desítky, co se mě tam rok ani nepovedlo. V roce 2022, jo, jo v té sezóně, kterou si teďka jel. Teďka mm -hmm. ten Norton Talent Cup, minulý rok vlastně. Jo. Už. <laughs> Teď máš sezónu před sebou totiž. A... Je, to, je, tam trošku té frustrace, ale zároveň třeba ten rok jsem to bral, že je to prostě rok učení. Mm -hmm. První rok na velkých tratích jsem byl i na velkém motorce, takže já jsem neměl kam spěchat úplně a já jsem si spíš i užíval hlavně jakoby celý ten průběh toho seriálu a tu plánu i tenhle ten rok si to teda <laughs> užívat, ale je tam ta frustrace, je tam jako ta naštvanost, ale ta naštvanost jako se promění v té zkušenosti, který jsem každá spodní příčka je zkušenost, si mm -hmm. myslím já úřímně. – Určitě, i vlastně jako jakýkoliv pát, když to tak vezmeme, mm. že to může být… – Ze všeho se dá vzít po naučení. – Přesně tak. Jezdíš rozumem, anebo jezdíš citem? <laughs> Nebo to je v obojí? – Asi v obojí, jako já se snažím asi rozum, asi… Já se nesnažím nad tím až moc přemýšlet jako do hloubky. A právě ale být dát, rozumný. Ale být rozumný, ne. Vědět, kdy co udělat, jako v jakou danou chvíli udělat ten, tu správnou věc. Neprat to třeba do skupinky, když jsem ve slipstreamu předjíždět to, ne, mm -hmm. nenarazit tam do někoho, ale zároveň být blízko něho, aby to bylo co jako nejefektivnější předjetí, jako když to takhle řeknu když vidím, že uh, bych měl projet ve prostřed a oba dva se do, jako k sobě, tak to tam nepošlo na poslední chvíli, aby jsem riskoval jako třeba v polovině závodu jako pát, no. ale uh, nikdy je zariskovat je jako, Risk je zisk, ale. A nebo ztráta. A nebo ztráta. Padne na pade. Má to, Jo, má to ty dvě strany, že jo? Rub a líc, stejně jako ta mince, která má taky dvě strany. A jestli si musíme říct, jako otázku na jednu, tak musíme vědět odpověď i na tu druhou. A Španělsko nebo Itálie? Španělsko. Lomán nebo most? Most, asi, protože to je Česko, asi most. Jo, asi most. A jak se ti líbí? Protože ty si vyrůstal relativně vlastně na Brněnském okruhu, a i z hlediska týmu Jurata, a samozřejmě Minibajkový akademie. No ale mosteckou dráhu si určitě jel taky. Takže pojďme porovnat, kde se ti jezdí líp a z jakého důvodu. Uh, mostecká trať je určitě lepší jako pro menší motorky, protože mm -hmm. Brno je hodně široký a hodně jako rychlá trať. A most je zase jako více technický a je to asi pro mojí motorku teďka je lepší asi mostecká trať. Ta mě teďka bavila víc. Je zábavnější. Jo. A byl se podívat na mistrovství světa superbajku? Jako v mostě? v mostě? ano. Já jsem tam jako jel v rámci toho, takže já jsem, já jsem, jako byl i v tom pedoku a takhle a koukal jsem se na nějaký závody. To je právě to specifikum, že jenom pár závodů na světě můžeš jet i ty, jako v rámci mistrovství světa superbike, a jedno z nich je právě i ten most. Jaký to pro tebe bylo ve chvíli, kdy máš vedle sebe takhle krásný otevřený depo, všechno vlastně na všechno můžeš nakouknout, získat zkušenost, zeptat se relativně i, co ti to dává? Je to... Když to byl most, jako domácí, domácí tráť, domácí závod, tak jsem se snažil to hlavně užít, jako, jako vsáknout do sebe tu atmosféru a rozhodně super vidět, jako když tam v Pedokudu vedle, nevím, Topraka nebo vedle Redinga. A je to prostě, je to jako zážitek, že vidím, jak jsem se posunul od jako svých začátků až jakoby teď, mm -hmm. když jsem jako už v rámci i některých jako v tom pedoku, jako mistrství světa. No. Člověk tomu skoro ani nechce věřit, no, že, že si říká, je to... to není možný, jak, je, jak jsem se tady ocitnul. Je to šok zároveň, ale je to, je to prostě je to skvělý pocit. No. Je jak to vnímá tvoje rodina, respektive mamča? Předpokládám, že to je taková šedá eminence, která se o tebe bojí, ale zároveň ti připraví řízek a bude se o tebe starat. <laughs> jak to vnímá mamka? Mamka? Mamka ta, ta mě fandí. Mamka mě hodně fandí přeje mi to, ale Lenka se hodně bojí. Mm -hmm. To je, je to, je to jasný, maminek. Protože <laughs> přece jenom jsem její dítě a jako je, ta, je, to, je jasný, že tam bude nějaký ten strach o mě, mm -hmm. ale mám mamči, jako mamčina mě jako i uklidňuje, někdy, někdy, teda ne, jo? někdy je trošku hysterčí, <laughs> hysterčí ale Určitě mě mamka i dodá nějaké jako rady na třeba právě někdy psychiku, jako mm. že třeba závodní závodním víkendu, třeba v tom mostě právě, teď byl nemocný, já, takže jsem tam jenom s mamkou a s mechanikama. A určitě jako mamka mě taky pomáhá. Segro máš mladší nebo starší? Mladší. A jak tato zvládá, že brácha její závodí? Mladší Segra, tam, tam, je... Já, Kolik je? Uh, 12. tak teď se zase taky. Dobře. 12 je a tam mě taky mě hodně fandí. Ta, ta jela taky s mamkou na pár závodů vlastně. Ta byla na jednom závodě, Segra teďka na Red Bull Ringu. A Segra mi to taky hodně přeje. Já jsem za to jako fakt hodně rád, že celá rodina jako je do toho zapálená tak jako by se mnou. Sice Cítíš někdy, tu podporu. Jo, cítím tu podporu. Sice ne, někdy není do to toho tolik zapálená jako já, což je jasný, protože to beru jako z pohledu diváka, ale uh, určitě se hrozně vážím jako jejich podpory. No. Mm -hmm. Dostáváme se ke klíčové otázce. 29 nebo 11? Ať to uvedu a divákům, jsou to startovní čísla, který Filda <laughs> měl na motorce, anebo současně má. Tak co? To já si musím říct 29. Yes, Rátka. já jsem v to doufala. <laughs> musím říct 29. Já jsem začínal s tou jedenáctkou a mám to i tak uh, jako vychytaný, že 2 plus 9 je 11. Takže... <laughs> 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 je Takže já jsem tak. na mistrství České republiky měl i jakoby vlogu číslo, jsem tam měl jako plusko mezi tím malý a tak mi to přirostlo víc k srdci, protože jeden rok na mistrovství České republiky právě 2016, tak už bylo jedenáctka zabraná. Dal jsem si 29, protože tenkrát byl i můj oblíbený jezdec Andrea Janone. Mm -hmm. A právě jsme i přešli na to 2 plus 9. A vyhrál jsem právě s tím svůj první titul české, mistrovství České republiky. A... Mm, od té doby to se mnou tak jako zůstalo, to číslo. Na adeku jsem potom se losovali čísla, to jsem první rok měl 51. To je nic moc. Tady. To je takový <laughs> suchý číslo. A pak ostatní ty dva roky jsem se vrátil zpátky k 11. A teďka poslední tři roky, co jsem měl 2020, 2020 2021 a teďka Northern Talent Cup, jak jsem měl minulý rok, mm -hmm. tak jsem měl 29. Mhm. Mm Dostáváme se k tvé životosprávě. Před závodem pořádná anglická snídaně nebo ovesná kaše? Ovesná kaše. Fakt? Jako, jdeš na ovesných kaších. Nebo jako na, na mysli normálně, jako na jako jako, lehká snídaně. Jo. Já nejsem, nemám rád úplně jako nadspenej jít na tu motorku, protože mě to tak jako znehybní víc. Jsem takový jako i těžší. Hele, <laughs> na té motorce je váha hrozně důležitá, je, takže... Je. Takže každý gram jako pomůže. Jo, jo, a ne, nerád chodím takový jako na na tu motorku, že radši jsem takový vylehčený a rychlejší, jako by i to pocituju na sobě, když si dám víc jídla, takže nejsem tak rychlejší, jak když si dám jenom trošku. Máš nějaký rituál? Jakože posmíraní jít na záchod, to nemyslím, ale ale, ale nějaký rituál před závoděním. E, mám a snažím se to právě teďka měnit, že minulý rok jsem právě se na ty rituály až moc upínal, že prostě mm -hmm. e, jsem třeba bez toho rituály ani nechtěl jít, na, ne, nechtěl jít na tu trať, že jsem prostě musel si několikrát udělat nějaký rituál a až mi to, to bylo? Třeba několikrát jako si projíždí tu trať. A třeba si představovat jakoby ten úspěch a takhle. Mm -hmm. Třeba se pomodlit a takhle. A to, pak už jsem u některých rituálů, mi to přišlo až moc přehnaný, jako z mé strany. A ten rok jsem právě se to snažím změnit, jenom třeba, že se jenom pomodlím před závodem, nebo že si to projedu v duchu tu tráť. Mm -hmm. A to je všechno, že prostě to není jako na. že to nebude až tak jako významný, to byl řeknu, že se na tom nebudu tolik upínat na ty rituály. Jakože takový to, dneska jsem si neobul, nedřív pravou botu, ale začal jsem levou jo, a všechno jo, jo, bude jo, jako jo, high přesně, a já teď nemůžu vyrazit ano, tak jo, přes jo, toho. Tak, jo. Jo. Je něco, co vozíš jako talisman? Jo, nosím. A to? Uh, panu Marii. Aha. A ještě teda nosím nálepku uh, ze snulého kamaráda ušku Boj a to mě tak přináší jako... Takový, jezdí s tebou vlastně. No, jako, beru to tak, jako, že to tak na mě, jako, koukají, jako, i že tak na mě kouká ze zhora a ten mm -hmm. panu Marii, taky mám z pohřebu od mýho jako dědečka, který taky byl zapolaný do jako závodu se mnou, že na, mě natáčel, když jsem, měl, když jsem jezdil na mistrovství České, České republiky, tak taky byl velký fanoušek můj a právě takhle na ně vzpomínám, že se to vždycky věru sebou a cítím jako jejich přítomnost, když to Je tak úplně řeknu. mrazí, to je boží, <laughs> ježíš Já jsem se chtěla trošku dotknout i Kuby Gureckýho, protože jste spolu závodili a určitě jste prožili spoustu hezkých jako chvil na té závodní dráze i mimo ní. Jakou vzpomínku třeba teďka si vybavíš na Kubu? Určitě, když jsme jako spolu bojovali i na té trati, byly to jako, byla to taková naše zdravá rivalita, že jsme byli kamarádi jako mimo trať a zároveň i rivalové jako by na trati a vždycky tam panoval nějaký ten respekt a vždycky jsem se s ním třeba zahrál videohru nějakou, kdy jsme jo, byli mimo to a byla s ním sranda a je to jakož bohužel už hmm. tady není a je to smutný hodně. Ale můžeš jít v těch jeho šlépějích, uh, Norton Talenka jezdil taky a dostal se do Red Bull Rocky Cupu, tak, tak ta cesta určitě, tam může být, hala. Určitě bych to chtěl. Můžeš jako, ho vyvést i tam, popravdě. Určitě, určitě bych to V tom chtěl nejlepším jako, slova smyslu. A uh, seš jsi soutěživý, anebo taková ta varianta, je mi to jedno. Soutěživý. <laughs> to, byla, to byla jenom taková otázka, jako řečnická, jako. věděla jsem, co odpovíš. Co bys si vybral? 100 kliků nebo 100 dřepu? 100 kliků. Gymnastika nebo posilovna? Asi. Já nerad posiluji s váhama, takže mm -hmm. asi, asi když to beru jako posilovnu jako s váhama, tak asi ta gymnastika. Ty vlastně než... na tu motorku, na který teďka jezdíš, by si měl být co nejlehčí, zároveň co nejvíc obratný a mít vyladěný střed těla. Mm -hmm. To musí je strašně složitý vlastně v tuhle tu chvíli, protože jsi ve vývoji, když to tak vezmu a měl by si být ještě co nejmenší. No jo, já, já jsem právě, jak jsme začali spolupracovat i jako s Ondrou mm -hmm. a, s, e, tak já jsem právě, mě zaustávali právě ten střet toho těla, tak jsme právě začali jako i soustředit se trošku víc tu přípravu na ten střet toho těla a teď už to zase začínám kompenzovat, že někdy i ten silový trénink a ten silový trénink i hlavně beru na ochranu jakoby sebe, jako mm -hmm. když třeba spadnu, že je hodně lidí v Northern Talent Cupu, třeba tam je hodně jako lehkých mm -hmm. a třeba velmi málo. Křehkých, křehkých, měli jako Kontakt třeba, jenom že ani nespadli já uh, budec tam měl zlomenou nohu. Ani, mm. ani nespadl, měl jenom kontakt s, s dalším městcem a zlomil si nohu. Takže já to určitě beru jako ty svaly, jako, které jako, uh, to vyžadují jako i na sobě, že to jako ochranu vyloženě. Mm -hmm, drží to všechno pohromadě a v tu chvíli nemáš takový velký abnormální zranění, mm -hmm. který by mohlo teoreticky být. Určitě zbýt. mě to i pomáhá při těch zraněních, <laughs> protože zaklepat jako zatím, jako nebylo jich moc a mm -hmm. určitě pocitím, že při nějakých pádech mě to hodně podrželo. Uhum. Je ještě tam okamžik, protože spousta lidí si řekne, jo, tak on se jenom sklouznul. A ten okamžik je velmi rychlý. Co si dokážeš říct v té hlavě, když spadneš? Jako závodník na velké tráze, do kačírku. Pana no, Orel třeba, to je jedno. Je, ale... to, je to... Já se snažím hlavně co nejdřív udělat nějaký jako manévr, že prostě se zabalím, nebo něco, Jasně. jako, abych, abych, mě to neroztočilo v tom kačírku. Ale pak určitě po tom pádu už, jako, když se zvednu na nohy, tak přijde ta frustrace z toho, že jsem to třeba... To s... no. jo, jo, Ale jinak pak po tom závodě se třeba kouknout, jako proč se to stalo, ten pád, jestli jsem třeba, nevím, neměl technický problém, nebo jestli jsem jenom nešel pozdě na brzdy, mm -hmm. nebo se nepřidal brzoplyn a... No, takže tak. Jsi schopen tohleto rozebrat, co se týká dat z motorky s někým? Dá z motorky, my tam nemáme ještě telemetry, jako telemetrii a snažím se, snažím se koukat jakoby na záznamy svých závodů, mm -hmm. třeba po závodě, a kouknout se na rychlejší jezdce než jsem já, kde třeba mají jako kde mám rezervy já třeba jo. v brzných bodech. Lepší stopa. Jo, lepší stopa, jak mm -hmm. zatáčky najíždět líp mm -hmm. a tak to. Mm -hmm. A pak se třeba poradit i s Ondrou, Ješkej nebo s tím koušem právě. Co bys si vybral? Kolo? Kolo nebo běh? asi asi kolo. Trénuješ kol na kole, ne? Předpokládám, že to je nedílná součást vlastně tvého tréninku. Uh, Nebo teďka, už ne teďka? Teďka úplně ne, ale rád bych zase začal, protože já jsem uh, jezdil sám teďka dřív na kole a No, já jsem jezdil sám jako vzdálenosti, že jsem prostě jel 40 km kilometrů a člověk už to pak i nikdy trošku mm -hmm. přestane bavit, když jede sám. A rád bych teďka jel i třeba v rásním daném turečkem a takhle na nějaký traily jako společně, že by jsme jeli s Ondroveškem a že no bych to zase... na to ideálního trenéra. Jo. <laughs> Paratika do cyklistiky, takže jo, jo, jo. v tohle současné době. Uh, liže nebo snowboard? Liže. Trampolína nebo parkour? Trampolína. Batman nebo Ironman? Ty jo. Asi Iron Man. Tom nebo Jerry? Tom. Holky nebo motorky? Motorky. Blondýna nebo Bruneta? Bruneta. Hodný nebo zlobivý kluk? Asi hodný. Jo, tak to já nevím, že jo. To já, musíš já vidět, jsem svědit. Jako, já se považuji za hodný člověka. Aha. Koho máš za motocyklového vzoru? Vzor, vzora, vzor. Jaký je tvůj motocyklový vzor? <laughs> to, ať to, dáme. V České republice. V České republice? Tak. Teď se ti proběhly před očima ty jména, lidí, obliče. No. Je tam někdo? Tak já jsem hodně rád, že jako spolupracuju, nebo že teďka můj trenér je jakoby Ondra. Že Ondra tam že? jsou ty zkušenosti a všechno, že to může, že nám to jako dává ty zkušenosti a všechny ty rady jeho. Mm -hmm. A určitě jako já jako nějak úplně vzor ani celkově nějak jako... Ani ve světě? Ani ve světě moc teďka ani jako nemám nějak moc. Jako snažím se prostě... Já si beru vzor od těch lidí, kteří jako pracují na sobě, kteří na sobě hodně pracují a dělají proto všechno, co nejvíc proto, aby dosáhli těch svých cílů. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Dobrá. <laughs> Zkusíš mi představit vlastně nově vznikající váš tým, nově vzniklý, ať neříkám vznikající, ale nově vzniklý, protože jste tam tři závodníci v tuhle chvíli pod uh, křídly stáje, s kterou vede teďka Ondra Ježek v Brně, ale máte samozřejmě před sebou uh, spoustu met, na to je splnit. Zkus mi představit váš tým tak Motorcycle Sports Club se jmenuje ten tým, Motorcycle Sports Club Brno mm -hmm. a jedeme tam vlastně já, uh, Dantureček a Jonáš teda, Kocourek a uh, je tam jako ta podpora od Jirky Mildnera, který to vlastně založil ten tenhle tým nebo ten klub mm -hmm. a dává nám jako prostě snaží se nám zajistit uh, jako dobrý podmínky pro ty právě, uh, pro tu nadcházející sezonu teďka, jak bude aby jsme, aby, se jako, aby jsme byli na ní připraveni. Mm -hmm. Třeba právě uh, ty tréninky s Ondrou Ješkem a pak nějaká, i nějaká ta finanční podpora třeba od Praješovej, že nám dodal helmy a takhle. Takže vlastně taková ta kvalitní výbava na to, abyste byli v bezpečí, ano. aby když cokoliv, co se stane, tak... Uh... Jste mohli si říct, tak udělal jsem proto všechno, co jsem mohl. A já spatřuju v téhle značce, a to je jedno, jaká spatřuju opravdu ty kvality na to, aby mě ochránila. Mm -hmm. Ty jezdíš šojku a máš teďka tu novou? My, jo, teďka mám uh, právě jako sponzorský dar tu šojku, mm -hmm. ale v Northern Talent Cupu je povolená jenom x-letka, x takže já Aha. nemůžu jet šojku právě. Máte tam těžku... teda předepsaný regule na to, co můžete a nemůžete? Uh, právě na ty helmy, jo? Že právě, když mám teďka sponzora Shoei a takhle, tak uh, tam ani nemůžu mít logo Shoei, protože hmm. celkově uh, X-Lite sponzoruje právě Norton Talent Cup a jedeme ty x Slide kino Ty jo to je hrozně zajímavý, protože poměrně dost těžký je sehnat vlastně finanční podporu na závodění, na závodění mladých talentů. Když už se to podaří, tak vlastně v tom jsou ještě nějaký další pravidla a dopromlouvá na to určitě i promotér a organizátor, což je Dorna. A do toho vlastně můžeš vozit ještě šojk, teda x lightku a ne šojku. A jak to je s kombinézama? Tam vám taky dávají jasný strik, strikce, který Kombinézy, teďka uh, mám PSI a tam uh, nejsou žádný jako, limity jakoby v těch kombinézách. Mm -hmm. Myslím si, že můžeme jako, nosit jakoukoliv kombinézu. oni se teďka, uh, a Musíte mít airbagovou přípravu nebo nemusíte no, teďka tenhle musíte? ten Tenhle rok už jo. Minulý mm -hmm. rok jsme ještě neměli, ale tenhle ten rok už mám i airbagy. A oni se teďka uh, udělali spolupráci jako Norton Talent Cup. S nějakým Virus Power nebo něco takového, nějaký kombinézy, to ani možná neznám. Ale ten rok právě taky pojedu PSI znovu. Mm -hmm. Je nějaká mise, kam, nebo co by si chtěl vlastně jako získat? A to je jedno, jestli se sponzorů, že si říkáš, tyjo, tak tady toho získat by bylo hrozně fajn. A nebo a je to o tom, že si uvědomuje, že je to nějaká cesta a v ten správný okamžik k by ty správní lidi nebo správní sponzory přijdou. Já si myslím, že právě ty sponzoři právě přijdou jako nečekaně, že jako právě budou ti správní lidi a já se právě i hrozně vážím teďka Jirky Mildnera té spolupráce a jakoby té, nějaké té i podpory mm -hmm. od něho tak si to hrozně vážím, protože to je fakt jako cen, cená věc v tom motorsportu a rozhodně doufám, že jako tenhle sponsoring bude jako pokračovat, že uh, se to bude vyvíjet a že přijdou možná i někteří nějací noví sponzoři. A, mm -hmm. že... Tak třeba prostřednictvím našeho podcastu Celé Apexu teďka se dozvěděli potenciální sponzoři <laughs> o tobě. <laughs> že někdo takovej je a existuje a budou tě chtít podpořit, což by bylo hrozně hezký a fajn, protože si myslím, že ta myšlenka... Uh, nejenom na českém rybníčku, by měla být taková, že bychom se měli vzájemně podporovat aspoň v tom, co máme rádi v té vášně a to jsou jednoznačně ty motorky. Protože jinak bychom to přece nedělali a jinak no. bychom k té vůni benzínu jako nepřičuchli a, a ten plyn v pravý ruce nechtěli cítit. Že? To je prostě jako neuvěřitelné a to je návaznost vášeň, když si to tak zmínil a, a vlastně otevřel. Výborně. Já myslím, že o, jsme řekli spoustu věcí, ale nejenom v motorkách, ale teď se tě chci zeptat, protože druhá stránka věci je to, že ty musíš chodit do školy. Jak tohle to zvládáš? Říkal jsi, že máš trénink před školou. Pak máš školu a pak máš vlastně další tréninky. To musí být ohromně náročné, něco takového stihnout, zvládnout, zorganizovat a vlastně být zodpovědný v tomhle Ono, Ano, uh... Vždycky se ten čas nějak najde, jako mm -hmm. většinou si uvědomu, uvědomuji, kdy jako ten čas třeba protrávím zbytečně třeba na mobilu, mm -hmm. že jako ztrátím třeba ty tři hodiny, kdybych to mohl věnovat právě školem nebo tréninku. A teďka to je právě i trošku blbý, že mám teďka při, před příjmačkama. A, Jak se hlásíš? Na autotronika a na ekonomiku a podnikání. Do Brna? Jo, do Brna. No by si nešel daleko za humny. Ne. <laughs> by se chtěl nejvíc dostat? Co by si chtěl asi, dělat asi... ve svém životě? Samozřejmě okrem závodění, což je jasná meta. Já bych, já bych to nechal, aby to tak jak jako přišlo ke mně možná, ale Aha. určitě bych jako chtěl nějak jako u těch motorek zůstat možná i jako nějak řídit nějaký tým nebo být manažer týmu, mm -hmm. třeba právě po té závodní kariéře, tak se pak starat o nějaký tým nebo být mm -hmm. právě taky nějakým rider coachem a zůstat furt u toho motorsportu, což jako by pro mě byl sen, jako se věnovat furt tomu motorsportu. No. Jseš manuálně zručný? Já bych neřekl. <laughs> <si. laughs> Decháš si na motorce něco opravit? Uh, já to úplně... Máš tam jako, ještě rezervy, jo? Já právě chci jít proto na toho autotronika, <laughs> že bych si něco jako naučil novýho, nějaký, že bych, že bych byl trošku víc manuálně zručný. Ale já se to snažím i trošku někdy, jako snažím se to pochytit od tačky, protože bych taky chtěl jako pomoct mu někdy, když potřebuje pomoc a když třeba nestíháme, tak pomoct mu. Ale zatím se v tom nějak jako úplně, jako nevyznám 100% jak tačka, mm -hmm. ale... Uh, určitě bych chtěl jako o tom vědět mnohem víc, než vím teďka. Na to ještě asi čas, respektive můžeme uh, můžem to domluvit s taťkou, <laughs> tě víc zasvětí. <laughs> Takže tvoje mise je teďka připravit se na přijímačky na střední školu uh, a, samozřejmě do toho závodit. Já ti, Kubo, moc děkuji, protože my jdeme teďka spolu ještě natočit bonusový díl. To přijde, to já ti vysvětlím, co se bude dít. Dobře. Ale bonusové díly je pro lidi na našem Patreonu. Je to vlastně taková v uvozovkách odměna našim hostům a zároveň jim, že nám byli schopní nás podpořit finanční stránkou mm. věci na to, aby naše podcasty mohly vznikat. A zároveň se dozvěděli od našich diváků ještě zákulisní, teda diváků, hostů, zákulisní věci, Uh, třeba o tvojí velikosti bod, o kombinézi a nebo <laughs> něčeho podobného, <laughs> takže tam si něco ještě na tebe vytáhnu, jo? jo a <laughs> uh, je něco, co by si chtěl vzděl vzdělit a vzkázat našim divákům prostřednictvím podcastu? Tak asi je, se kouknu, tam jsem podcast, ať se ho užijou. <laughs> Už ho viděli, to je na konci. Jo, vlastně. <laughs> <laughs> tak doufám, že se ho užili. <laughs> <laughs> Výborně. A tím pádem, a Filipe, moc děkuji za přijetí pozvání, že jsme já se děkuji tady děkuji mohli za popovídat. Za chvilku budeš mít tu možnost podívat se na časomíru, jak dlouho jsme si povídali. Tada, <laughs> hodina, je to tak. <laughs> a jdem si povídat dál. A já jdu poděkovat našim divákům. Díky vám moc, že nás podporujete, sdílete, komentujete náš díl a náš podcast. A zároveň, že se podcast dokáže dostat mezi další srdcaře, který by to mohlo zajímat a že dokážete podporovat i mladý, talentovaný, naděj. Je. Tak jo, mějte se krásně, my se zase přihlásíme a doufám, že jste se bavili. Čau tak. Ahoj. Je to špatný, když je to jako Northern Talent Cup, že se tam mají jako porovnávat kluci a ne motorky. Přijde mi to takový hodně nefér. Máš pětačtyřicítku nohu ve svých <laughs> 15 letech, prosím tě, to už máš ploutvené. <laughs> Normálně jako do toho jako čůraj do té kombinézy. <laughs> že, jako, ale, že se nesnaží vůbec no, jako jako, to zadržet? Ne, ne. Doporučení na brzdní body a brzdění až do zatáčky. Hodně lidí to třeba já třeba běžím třem, třema a čtyřma. Aha. Tři a čtyři, ale spíš ty tři, protože ten malíček, tam většinu nedávám, ale tři. A právě jsem se i trošku chvilku snažil dvouma prstama